nominations. But all of you will get medals, which is the main part. Všichni z vás dostanou medaile, což je úplně nejdůležitější, protože jste tři. A třetí místo, third place. Goes to the Czech Republic, Česká republika, 1882, 1882, Red Dragons, third place. The second place. Druhé místo. Goes to Ukraine. Crazy Babies. 1884. And it is my huge pleasure to announce new Dance Star Championship winners for 2016. Dancing from the Počkáme, jak se nám rozdají všechny medaile. Zůstaňte u nás, stejně nás. Dance Star Championship, tentokrát Disco Dance Solo Female Mini Kids.